Dobrý den, jmenuji se Šimon Řešátko a tohle jsou 2 minuty o mně. Jsem vystudovaný truhlář a rád bych se v tom dál rozvíjel. Chci si jednou založit vlastní firmu, kde bych spojil tradiční řemeslo s moderními technologiemi. Podnikání mě láká, protože mi dává svobodu tvořit a dělat věci po svém. Baví mě pracovat rukama a vidět za sebou výsledky. Studium na ČSU mi pomůže získat znalosti, jak úspěšně rozjet a vést firmu. Můžu přinést praktické zkušenosti z řemesla a rád se zapojím do projektů nebo soutěží, kde bych mohl propojit tradiční výrobu s inovacemi. Chci se učit od ostatních a zároveň inspirovat další studenty, kteří chtějí podnikat. Poslední 4 roky taky přeprodávám značkové oblečení a boty. A co mi to dalo? Začínal jsem na začátku s pár produkty, ale postupně jsem se naučil sledovat trendy, odhadovat poptávku a hledat správné strategie, jak oslovit zákazníky. Ale hlavně, každý den se učím něco nového. Nejde jen o prodej. Každý den řeším vyjednávání se zákazníky a nečekané situace, které mě nutí přemýšlet jako podnikatel. Kromě tohoto podnikání jsem měl možnost vést mladé fotbalisty z Přední Kopajny. Vedení tréninku mě naučilo týmové práci, motivaci lidí, hledání řešení, když něco nejde podle plánu. Ať už jde o podnikání nebo sport, když jsem si uvědomoval, že spolupráce, flexibilita a schopnost učit se nové věci jsou klíčem k úspěchu. A přesně tyhle zkušenosti chci posunout dál. Právě proto jsem se rozhodl spojit své praktické zkušenosti s odborným vzděláním. Studium inovativního podnikání na ČSU pro mě znamená možnost růstu, rozvíjet své dovednosti a setkávat se s lidmi, kteří mají stejnou vášeň pro podnikání jako já. Těším se na nové výzvy, inspirativní prostředí a možnost se posunout zase o level dál. Děkuji vám za pozornost a těším se na tuhle výzvu být součástí této skvělé univerzity.